Ahoj, děti, jsme na straně 21 nadepsané, B5 a čeká nás ještě závěrečné páté cvičení. Co pak je zde za zadání? Už to máte přečteno, spočítej a napiš. Tak počítat 3 plus 12. Jednoduchý. Protože si pamatuju, že u takovéhleho sčítání já můžu použít fígl z dominových karet. Otočím to 12 plus 3 a to je, jasný, jednoduché, 15, tak i na první pohled, trošku zlobivější příklad, 3 plus 12 rovná se 15 a já si to nemusím ani takhle složitě psát, že bych to musel vidět. Mně stačí si to představit. 2 plus 11, hlavě otáčím. 11 plus 2 rovná se 13 a zapisuji. 1 plus 12, v hlavě je to otočeno. A nebo hned výsledek, 13, no. Já jsem se rozjel a já bych to za vás všechno spočítal. Ne, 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 vy si přerušíte video vypočítáte sami a za chvíli si ukážeme výsledky. Jasný? Tak se do toho dejte. Tak to byl frkot teda. Ani jsem to nestačil. Tak zkontrolujeme první sloupeček. Ano, ten máme stejně. No a já už teďka říkám příklady a výsledky. Tak si kontrolujte. Druhý sloupeček, ano? 4 plus 10 rovná se 14. Tam jste si pomohli 10 plus 4, že jo? 1 plus 13 rovná se 14, 0 plus 15 rovná se 15. Třetí sloupeček, 2 plus 13 rovná se 15, 3 plus 11 rovná se 14, 2 plus 12 rovná se 14. No a poslední sloupeček, já už řeknu jenom výsledky, jo? 12, 12, 15. Máte? Skvělá práce. Takže když uvidíte takovýhle na první pohled trošku nepříjemný příklad, nelekejte se, zvládnete to, když to otočíte jako na dominové kasce.